vlastně je? Tak dneska tady máme velikonoční tvoření pro děti a maminky a také babičky a ostatní příbuzné v mateřské škole. Je to takový svátek před Velikonocema, kdy všichni dohromady vyrábíme různé výrobky, které jsou spojené s Velikonocema, aby jsme si tím mohli vyzdobit byt. A bude ještě někdy tento rok třeba nějaký den otevřených dveří? Tento rok bude i tvoření v ostatních školkách, ve všech zařízeních mateřské školy Otrokovice. A pro rodiče chystáme příští týden dny otevřených dveří, kdy 2. dubna to bude tady na Jana Žižky, 3. dubna v úterý to bude na Trávnikách a v Kvítkovicích, ve středu 4. dubna to bude na Zahradní na Baťově a ve čtvrtek to bude u nádraží na Jošky Jaburkové. Můžete se přijít podívat od 9.30 do 11 hodin. Tady všechno vyrábí. Tak paní učitelky si nachystali pro děti a pro jejich rodiče různé výrobky, kdy se vyrábí hlavně z papíru, ale vyrábí se taky samozřejmě z vajíček, takže jsou to různé slepičky, které drží vajíčka, různí zajíčci jsou to. Pak se můžeme podívat, že do květináče jsou to vajíčka, které si mají pod sebou mašličkou a budou ozdobovat naše květináče. Dokonce je tady i kuřátko na špilce a další slepička, kterou si děti vystříhnou a složí a dají si do toho vajíčko. Myslíte, že se to dětem líbí? No tak když se podíváte s kamerou, tak uvidíte, že se to líbí nejenom dětem, ale i maminkám a tatínkům. Ahoj holčička, jak se jmenuješ? Majta Lenka. A co tady vyrábíte? Šlepičku. Ahoj, co tady vyrábíš? Zajíčka a slepičku. Thank you.
ostatní, kteří ještě ve školce nebyli, tak ty pozveme do školky na zápis do mateřské školy, ti, kteří ještě nechodí, protože zápis bude v měsíci dubnu a bude 25. až 27. dubna. Budeme zapisovat na všech zařízeních mateřské školy Otrokovice od 13 hodin do 16 a ostatní informace si můžete přečíst na webových stránkách mateřské školy Otrokovice.